News. Zpěvačka Ilona Čáková podpořila o víkendu demonstraci proti opatřením vlády v boji s koronavirem. Zaspívala autorský protestní song. No a možná ani netušila, co její písnička spustí. Slovní boj se rozhořel hlavně mezi známými osobnostmi. Jsme lidi, nás nevypnete. Za své vystoupení zpěvačka okamžitě sklidila kritiku od kolegů z umělecké branže. No, já mám Ilonku hrozně rád. Hrozně si ji vážím a mám ji hrozně rád. Nevím, co jí k tomu vede. Teď ona musí znát spoustu lidí, kteří zemřeli kvůli tomu, nebo kteří měli tak těžký průběhy. Tak Ilonko, všechno dobrý. Samozřejmě i já všem přeju mnoho zdraví, silnou imunitu a dobrý úsudek. Nejsem antirouškář, i když si myslím, že nám rouška 100% zdraví neochrání. Vadí mi, že se naše děti nemohou normálně vzdělávat. Vadí mi, že stát likviduje živnosti a životy tisícům OSVČ a podnikatelům. Chraňte prosím vás ohrožené skupiny a nás zdravé nechte žít. Děkuji. Proti opatřením vlády protestuje část umělců hlavně na sociálních sítích. Kromě Ilony Čákové patří těm viditelnějším také Bára Basiková. Podle ní říkají odborníci něco jiného než vláda. Ať už nás přestanou děsit, ničit, připravovat o zdravý rozum a o práci. Vládní opatření naopak veřejně podporují třeba režiséři Zdeněk Troška nebo Jiří Adamec. Já si myslím, že po odchodu poměrně značného množství i výrazných osobností z oblasti kultury, kam se řadím i já, mnoho věcí, mnoho lidí procitne a podívá se pravdě do očí, protože opravdu covid není chřipka, není to rýma, je to zabiják. Já jsem zastánce toho, že by se člověk měl nějakým způsobem zpamatovat a být opatrný a ne dělat prostě haura, jako že mě se to netýká, já o nemoci nemůžu, to vůbec není pravda. Vidím, že vlastně to nikde jinde nemohou řešit jinak, protože jiné řešení to nemá, tak respektuji a vnitřně brblám, ale chápu, prostě nejde to jinak. Daniela Révaj, CNN, Prima News.